zdravíme plochodrážní fanoušky. Dnes jsme si do naší půjzdné zpovědnice pozvali Jinka Štychauera, jezdce automotoklubu Zlatá Přelba Pardubice. Jinku, ahoj. Ahoj, ahoj. A Jinku, optám se tě na minulou sezonu. A jak jsi s ní spokojený? Jo, bylo to fajn, měl jsem po dlouhý době kontrakt v Anglii, respektive ve Skotsku s Glasgow Tigers a byla to pro mě úžasná sezóna. Jel jsem po první finále Premier League. Co k tomu dodat, no? Až na to zranění, asi nejlepší sezóna za poslední 4 roky. A ty jsi měl zranění zhruba v půlce sezóny, nebo v první části. Potom se rozjel solidním výkonům. Myslíš, že když ti letos bude sloužit zdraví, že by jsme se mohli dočkat nějakého úspěchu třeba v národním šampionátu? Já v to doufám, no. To je takový můj malej sen, podívat se po dlouhý době do reprezentace, takže dělám pro to, co můžu a jak to bude, tak to asi bude. Takže dá se říct, že to jsou i cíle pro následující sezonu? Jeden z hlavních, no. A další jsou? To další jsou být spokojený sám se sebou a ustát to finančně, zůstat zdravý a užívat si to. My se nacházíme ve sportovním centru a já se optám, jak se připravuješ na novou sezonu? Jo, jak se dá, no, když nejsem v práci, tak chodím trénovat s mým kondičním trenérem, s Ivanem Svědíkem. A chodím na běžky o víkendu, když je čas. Chodím běhat se psem a to je asi tak všechno. Cvičím to látec. V posledních týdnech jsme se mohli dočíst o tvém novém kontraktu v Polsku, respektive v Ravidži. Jak se vyvíjela ta jednání s tím klubem a vůbec jak jste se domluvili? No, Ravidž to je takovej flashback, protože to byl vlastně můj první klub v Polsku, už mě bylo asi 18, v roce 2006. Takže to tam znám se s manažerem, znám stadion, znám dráhu. Trefím tam bez navigace. A v podstatě mě zavolali 31., takže to bylo pár hodin před uzávěrkou. Takže v podstatě už nebylo jako nějaký velký prostor na nějaké vyjednávání, takže jsem to vzal jako hotovou věc a to je všechno. No. Prostě mám smlouvu v Polsku a myslím si, že mi to pomůže v tom, že tím, že se ta liga sloučila, že budeme jezdit i proti prvoligovým týmům, že to bude kvalitní soutěž, těžký závody a myslím si, že ty závody mi pomůžou pak třeba i v těch dalších, i třeba v těch národních. A když to vezmeme zpětně, loni si neměl kontrakt v úvodu sezóny v zahraničních soutěžích, pokud se nepletu. Může to určitě přispět k nějakému vyježdění se a mohlo by z toho být třeba slušný úspěch v národním šampionátu. Já se optám ještě trochu jinak na tuhle otázku. Jaká je konkrétní pozice, kterou by se chtěl obsadit právě v mistrovství České republiky jednotlivců? Tak třetí už jsem jednou byl, tak vejš, no, buď druhý nebo první. Tak to by bylo moc pěkný. Tohle byl jezdec Zlaté Přelby Jinek Štychauer. Mějte se hezky a brzy zase naslyšenou. Ahoj. Zdravíme plochodrážní fanoušky, dnes jsme si do naší půjzdné zpovědnice... Jsi pod tlemíš, ty vole. Teď hejbe hlava takhle, ty vlastně. Tak moje... Tak se nedá pracovat, vole. Přední, tak mu takhle jezdí hlava, jo. Zdravíme plochodrážní fanoušky, dneska jsme si do naší půjzdné zpovědnice pozvali Jinka Štychauera. Se baví při svém tréninku, vidíte to sami, Jinku, ahoj. Ahoj. Tohle musíme si zdravit. Zdravíme plochodrážní fanoušky, dneska jsme si... Já jsem si myslel, že to dělají na schvál, kolikrát v té televizi, ale on jak se rozhodu, jak to nejde prostě. Co? No ty začneš mluvit a já se tlemím jak magor. Já čekal na něj, než se vysměl. Tak on se uchychne. A to už jsem byl taky starý, že to půjde, tyvo.